Jste manželkou kancléře Mináře? Ano, jsem. A jestli si myslíte, že jsem na té zabíjačce byla taky, tak se hluboko mýlíte. Šudlila jsem doma vécko. Krev nesnáším. Ale jitrničku jste si dala, co? A prejt taky, i pěknou porci tlačenky. A škvarky a vejmrdu. Ta mi chutná, tak co? Testována jste byla? Ano. Doma nebo v nemocnici? Doma. Jakým způsobem? Výtěr. Chceš mi ho udělat znovu? No, já bych možná... Tak pojď.